Já hned jsem tu. Já hned jsem tu. Odjíždí auto, vole. Auto! Prostě na pivo nemůže. Auto! Marku! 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 To je dement. Ještě mě přejel. To je v píči. Ale už má to pivo. Máro! Ty krávo. To jsme to vzali, tyjo, na tu dovolenou. Kámo. On to auto celý rozmrdal. Sorry, jsem tu. Marku! Marku! Já jsem měl, Děláš si prdel? já jsem měl patály se sporákem. No no a rozmrdal si auto, vole, tak když někam odcházím, tak vole dám brzdu, ne, do píči, to auto sjelo z té skály. Ježíš, tak to se omlouvám. O, bacha, bacha. Ne. To si děláš, prdel. Au. Dej mu, zmaď ho. Koho vzal? Nikču. Znova! On si tady s ní hází, já to vidím, jak si tady s ní hází. No, do hajzlu, nech mě. Chytně. Jak se skutálo. Tam tě. Do Nemůžeš. Kde prdele. seš? Tady dole. Už je ten špaček pryč. Počkej, ale tak jdi tam. Nikčo, jdi. Co se stalo? Ty taky. Petr jeli na vola. Nedáme reset? Ne. Není tam není checkpoint. Cože? Ty jsi ho nedal. Ne, tam nebyl checkpoint. No, tak to teda byl. Ale mě stůj, proč neupravíme to auto? To je tady nějaký celník. Pane, my jsme na dovolené. Pustíte nás. Čekej, oprav to auto. Kamo, to je Rusák. Tak. Što ty gavary šohají? Moment si, ano. Moment si. Stará. Do svídania. Kudy jdu, tudy? No, nevím. Kudy? Kudy jdu? Myš dobře, Chcete- vojsky. Dáme vám krém za projetí, co vy na to? Jsi to vzal ten zmrt? Jsem mu Co? uplatil, takhle se to dělá. Ty jsi mu to fakt dal. Ty si děláš prdel. Jsem mu uplatil. On to fakt děláš si Krémem. prdel. Ale pomalu. Jeď, kurva! Proč lítám? Ale přímo ho vzal, já Tak to nebyli, vidím, já to jsem tady musím. uvízl i minule. Tak já na poletí. Tady. No. Co děláš, proč si utek? Já tě nevidím. Já to nevěřím, teďka jsem pod tebou. Hej! Kámo, daj si koska. Já jsem kostka! Taky ještě, že můžu kouřit. Malano. Oh my god. Tak se střetíme. Ty píčo. Mě je zlo. Že tam není okno. Je tam okno. Ne. Tak Nikča vypadla, já ji nechytím. co to bylo? Já letím s dveřma. Jo, my jsme viděli. Ale počkej. Tady je fuck up. Máro! Jej! O ne! Já jsem vypadl ven. Ne, jsi jako mrtvej. Já jsem to vypadl ven. Skáču tam! Jo, ne, já se netrefil. Že jedu. Jsi rovně. Oh, joj! Ty seš? To nedá damage, ne, ta voda. Dobrý. A teď kam? No. Rovně. Kolem toho stromu tady, ale. Tady. Jo, píče. No, pak. A, Dobrý. a teď? Tady za mnou. Aha, tak ten strom mě to ne. Jaká Ne. vypíčená větev!
Já se koupu, co se stalo? Doleva, věď to. Ty on to zachránil. Jaká věte vymrdaná. Hlavně uplatili jsme toho Rusáka, viděl to tamhle dole v té boudě? Tam je Rusák, jo. Jo. Kde ten nitrák? Mluvila jsem tady Здравствуйте, товарищ. No. Меня зовут Мраглавка. Я жил в деревне Прасколесy. Как тебя зовут? Nic. Kolika тебе let? Vypadá to, že nerozumí, asi není z Ruska. Počkej, stůj. Nevidím! Dopředu ne, Vypadni! Dopředu. Vypadni, ne, ale Co vej? nevidím, ty kretene! To budeš vidět, když to budeš. Ty vole. A cože? Jaký kretén? Tak. Aha, to vej. Co se stalo? Co se stalo? Proč to auto letí dolů? Tady žijem. Pojď, to je. Tady není ten nitrák, kde je ten nitrák, ten je to? Okay. Ne, v autě ne, ten třetí. Ty burgy se dělají na píču, na tom Dobře. konci. Už se to vaří. Kam jsi Já šel? si myslím, že se to pěkně rozbijem tady. O tamhle to, Když veď. ne, to půjde. Ne, to půjde. Jo. Skočím lehce. Máš to, Máro? Jo. Dobře, počkej, kde je ten... Fuel. Wait. Natankuj to tam. Sedím, jedem. Dělej. Nice, tu! Ty vole. Počkej, Jako by to letělo, no. Vydrž. Doleva víc. pojď doleva, no. O můj Počkej, bože, co my děláš? tady chcípneme, ještě jsme se ani nerozjeli a už Taky jsme si umřeli. nauluju, ne? Ty si naúlož a Počkej. kde se chceš rozjet, ty mástře. Ty co máš ze skály? Co máš ze Nepotřebuji se skály? rozjet. Můžu? Počkej, já bych si nejradši koukl, jak je to strmý. Tak Ne, jak my já jsme se to víc rozjedu. viděli. Ale já to Koukáš neviděl, já po- to musím posoudit. Už ne? My to chcípneme. Na druhou Mám stranu. to- zrcátka, mám zrcátka. Ježišmarja. Máš zrcátka, tak už to nechcípnem. Můžu nebo co? Můžeš, Šlápni na to. nebo jo, můžeš. Hajnis, Jdem. dějte vůle boží. Pičo! Tahej! Ne! Ty se stálo rozjel. Tak to nestačilo. Celá tato operace byla úplně k hovnu. Nedáme reset, Tam jedu. protože jsme zase pod kočičím Kim Jong-unem. Počkej. Tam Na jedničku jsi to dal, jo? Jo, na jedničku to stačí. Okay. A nechcem nakupovat raketový palivo? Můžu jo? No. A zavřít dveře a sedni Tak. si. Dobře, zavřu dveře. Máš to tam můžeš. Jdem, Jedem. sedíte. Jo. My to cípnem! Kámo! Co to kurva? Nikolo, co děláš? A dobrý! Jo, jsme v pohodě. Žijem. Vycouvej to ještě dá. A z tohohle se určitě dostanem. Takže. Můžu, jo? Jo. Chce posadit. Jdu. Stoj. Tak. Hovno. Já tomu nevěřím. Asi po skále. Tady tudy, no, za Nikčou. Ale tady to nejde přeskočit. Ne, za Nikčou ne, prej. Do piči. Koukal jsem! Hořím! A umřu asi. Pojď. Always. Tady ty krkolomný cesty mě absolutně nedělají dobře. No, nesmí se dívat dolů.
Jo, já jsem podíval dolů. A kolem sebe. Kam lezla? No tak tam nevylezu. Tady. To nevylezu. Já odpočin, nemůžeš toho poslychat. Hej, hořím. Já nevím, co mám dělat. Paník. Takže si dlužíš mi od píchání. Aha. Odpíchej. Odpíchej. Asi. Pomoc! Ona chce odpíchat, chce pomoct. Nejdem, doufám, spát. Co si o tom si říct, ty vole? Nejdeš blbě nekčo? To je jako Já nevím. Já jdu blbě. Tamhle ten kaktus vypadá jak penis. Áro, naskoč na něj. Že to není máč. To není. Na něj. Tamhle máš penis. S koulem má tady do. Počkej, Nikčo. No. S jednou koulí. Ty jsi řekla, hele, tam kaktus to vypadá jak penis. A proč jsem slyšel od tebe, má rozkoč na něj? To řekl Michal. Že mě to nepřekvapuje. Ty krávo. Ty vás se čeká, že spadnete oba. Au, pálí to. Pomoc! Počkej. Musíte úplně doprava ke mně, ne? Já jsem tady v píči. Ne. Já jsem tady v Úplně píči. doprava musíš až. Au. Dá se tady počkat. Ne. No, kurva. Já jsem tady zasekla. Help! Ne. Pomoc. Ne, pojď. Pomoc. Stojíš tam, ne už. Dobrý. A nad tebou normálně můžeš se odpočinout. Já jsem tam ale chcípla, já jsem tam hořela, já jsem nemohla vylízt. Já taky. Já mám čtvrtku pryč. Aha. Takhle. Ne, za to už je to papaný. Bacha, jo, kouže to. Bože, hořím. Já jsem jí skočila na hlavu, ty krásy se tam dělají. Pomoc! Dobrý. Co? Že mi druhý místo. Dolů, skákej. Jo, ty Skoč na ten řetěz. Chytám tě, pojď. Na ten řetěz a chyť se. Nice. Krávo. Já neviděl, já tam jestli to máš chytnout myškou nebo tím. Myška. Myškou. Nebo Ečkem. Myškou. Počkej, tamhle si Vlastní skočím. balonky. Já to myslel, dobrý. To bylo zavřel vzal. Čí? Můj? Celá je posrala, já jsem skočila na hlavu. ty vole. Skočila, no. Čem jsem? Já ji vedu. Pojď, Petře. Petře. Uf. Teď budu rychle jak... Ty píčo. Já se ještě nestíhám normálně. Už jsem. Jak tě viděla, ne? No, viděla, no. Ale mě... No a teď skápula to já, jo. Analýta. Píčo, tady jsou dvě? Ne. Viděl jsem její ruce. To jsou dvě báby, bacha. Mě nedostaneš, kurvo! Bum. Dost netrefil On jsem. mě někdo vyšoupnul dolů. Do zábradlí. Ty máš štěstí na ty dildo. Na ty dildo. Jaký dildo zase? Já mám pocit, že jsou posoucený, Petře. Na Nikčo. Ty máš dildo, odnes si ho. 1200? To je jednodušší. Je. Ne, to je speciální 12, to edice. pak to mrdne vozem. Speciální edice. A ona pomrdá všechny věci, když běží, ty vo. Kámo. No.
Ne, Pomoc! ona mě má taky. Tyž nemůžeš být se svou milou. Dobrý. Já to nedržím. Jestli jsem začal skákat správně k ním. To asi... Pojď nastrajte tu motorku. To dobrý, jo. Asi se dělal, vole. Dobrý. Hele, já si to... Ale, vole. A co to dělá? Tohle. Proč? Pičo. To si děláš prdel. V tom vozíku nic není. Potichu. Ještě ne. Počkej. Ne. Teď. Dej mu. Dej mu. Víc. Cípni ty zmrde. Au. Aha. Tady mám růžový dildo. To si tam nejde. A to je dobře akční teda. Beru ho. Nedošáhnu na něj, ale chci ho. Tak pouštěj, počkej. Chytej. No, Dobrý. nice. Bacha, je tady Žaneta. Piča. Klikni na to. To ti Co to je za zvuky? Piče. Halo? To si děláš To prdel. jste udělali? Čau. Oh. Jsi ve vozíku, vole. Tak jak jsem se dostal do vozíku? To je to fakt prostě. Už jsem tam chtěl jít. Co tam to? Se objeví. No, jedu ještě pro Bonza, pro Henise. To si dělá prdel. Co se stalo, kurva? Ono se to dá jako by tady z té krabice skočit rovnou tam, ale... Ježíš. Tady to A jo, musíš tady to přeskočit, jo, ten laser. Jo. Tak to- Počkej. někdo to neskočí. No, ne, tady to nemám ráda. Tady jsem umírala furt. No. Skoč. No tak, co No. tam stojí vzadu? Já jsem tam ani nebyla. Já to právě. No a tak Co tam? Na Já co myslela, tam že čekáš? já myslela, že rozmyslíme taktiku. A co čekáš? Ty vole. Nemám takový reflexy, mi řekneš skoč, že bys mi aspoň řekl, co chceš No dělat, jdem tak dopředu přece tak. si jsem Ty se jsi tam dáme jako pauzu. docela naštělovala rychle, no. Já jsem taky čekala, že to jako propadne. No, že jako chvíli vydržíš, ty skoč. to to je postava já. občas chytne nějaký Tady textu, musíme- která tam není vůbec. Teď. Tady nesmíme zastavit, jo. Tu teď a jdem. Teď. No, já tam nejsem, Jako- ale. A teď taky ne. Jsme tam nechali. Ne. Dobrý. Ne. Dobrý. Já nevím, kde jsme, nevím, co se děje. Máme to. Nahoru jedem. Asi jedinej jde nahoru. Jsem někde Pojď dole. skoč rychle dopředu. Já nemůžu. Chyť se. Nemůžu, já mám všeho. Chyť se. Já nemám. Vytáhnout. Já nemůžu. Tak. Tam někde jste. Chyť se. Dole. Chyť se, ne? Já Tahej, jsem Dobrý, to tahej. mám to. Tahej. Mám to. Já jsem, kámo, úplně... Mám- Už mě to netahá. Skoč? Ne, ježiš. Tahej. Tak teď jsme jako, já nemám kam ta. Protože Je to jsme. Nevím.
Jak jsme na té kládě, tak tam to klouže na tahání, ne? Tady se zastavte přijďte. Dopředu. Ne, Kdo to vyskočil? Chyťte něco, tahejte k tím no, tak to je Kdo to vyskočil? asi já, ale nevím.